Dnes si budeme povídat o štěstí s Editou Arabasovou. Edita Arabasová má zkušenosti z vrcholného biznisu a nyní se zaměřuje na pomoc firmám jednotlivcům s tématy, jako je stres, strach a efektivita. Dělá to pomocí metody, která se jmenuje editace. A teď bych vás, Edito, poprosil, jestli byste nám tu svoji metodu malinko přiblížila, než se dostaneme dál a budeme si povídat o štěstí. Dobře, děkuju. A editace je psychosomatická metoda, to znamená hodně využívá propojení mezi lidskou psychikou a tělem. Hodně využíváme to tělo při té práci. Je na tom dobrý, na té psychosomatice, že se u toho moc nemluví. A spousta lidí si myslí, že když chce řešit nějaká těžká nebo hluboká témata nebo něco, s čím si neví rady, že je potřeba o tom sáhodlouze hovořit a otvírat se ostatním lidem, tak u editace to potřeba není. A to je něco, co mě se na ní moc líbí, že se nespoléháme na tu hlavu, že využíváme všechny další zdroje, které jako lidé máme k dispozici. A podstatou té práce je vlastně osvobození se ze zajetí svých strachů, které nás mnohdy ovlivňují většinou negativně, nedovolují nám žít život tak, jak bychom si ho představovali. V kostce. Dobře. Naše povídání pro web Happiness Chrome bude hlavně o štěstí, takže aby jsme věděli, o čem si budeme dál povídat, tak se vám zeptám se vás na tradiční otázku. Co je pro vás štěstí? Co to pro vás znamená? Já vnímám štěstí, myslím si, ve dvou rovinách. První je takové to okamžité, které vyplývá z nějaké situace, kterou zrovna zažíváte. A druhé je spíš takový jako stav bytí, který zas až tak nezávisí na té situaci, kterou prožíváte, ale je to spíš tak nějaká setrvalá úroveň toho, jak jste a jak se cítíte. A někdy je to víc nahoru, někdy je to víc dolů. Ale vlastně je to takový jako vše prostupující pocit a to vaše naladění vlastně, že jste šťastný. Tak a druhá otázka, co znamená pro vás spokojenost? Jestli v tom je nějaký rozdíl, nebo jestli to je to samé pro vás? Spokojenost a štěstí. Pro mě osobně to jde ruku v ruce. Já mám pocit, že člověk, když se cítí, nebo já se cítím spokojená, cítím se šťastná. Je pravda, že někdy jsou věci, se kterými nejsem úplně spokojená a úplně to nenarušuje moc to štěstí. Takže možná ta spokojenost je podmnožena štěstí, nevím. Asi líp to definovat neumím. Dobře. Hodně se zabýváte strachem, strachy. Tak mě zajímá, jakou souvislost má strach a štěstí? Já si myslím ze své vlastní zkušenosti, že velikánskou. Že vlastně, když my usilujeme o štěstí, tak jako pořád se snažíme něčeho dosáhnout, někam jdeme a to, co stavíme, mnohdy stavíme na základech, které nejsou dost pevné, bývají vratké. A ta vratkost, ta nepevnost těch základů může být právě způsobena těmi strachy, které v nich jsou jako veliké díry nebo takové nějaké podemleté skuliny. A mnohdy se nám vlastně potom nedaří to štěstí vystavět tak, aby bylo stabilní, aby bylo pevné, abychom ho mohli budovat dál a dál, protože nemáme pevné základy. A já si myslím, že ten strach je právě to, co narušuje ty naše základy. Takže my, když se s ním začneme pracovat a vlastně se od něj osvobodíme, tak to je jako kdybyste zpevnil ty svoje základy a pak vám to štěstí bude budovat mnohem snadněji. A dokonce já si i myslím, že štěstí je vlastně přirozený stav lidský, když člověk není svázaný těmi strachy. A je to určitý předpoklad, jako zbavit se těch strachů vlastně pro to štěstí? Je to nutné? Samozřejmě záleží na tom, jak člověk vnímá štěstí a tak, jak já ho prožívám a tak jak ho žiju, tak vlastně mám dojem, že čím méně ovlivňují mé strachy, tím jsem šťastnější. Takže bych řekla, že tam je mezi tím nepřímá uměrnost, méně strachu, více štěstí, že mně to tak funguje.
Zkrátka, že to je jednodušší vlastně dosáhnout toho štěstí. Hmm. Jednodušší se o to snažit. A téma strachu je hodně, hodně důležitý u dětí, nebo aspoň z mojí zkušenosti. Pracujete i s dětmi? S dětmi pracuji, ale záleží samozřejmě na věkové kategorii, podle toho, jak jsou ty děti staré, tak takovým způsobem s nimi pracuji, ale vždycky primárně je dobré začít s rodiči, protože rodiče jsou ti, kteří nesmírně ovlivňují děti a málo kdy přijde dítě a hledá vlastně řešení někde jinde než u rodičů, takže vždycky následně je to rodič, který řeší vlastně ty strachy toho dítěte a řeší to dítě. A my jako rodiče ty děti ovlivňujeme nesmírně, jak samozřejmě na těch vědomých úrovních, tak na nějakých podvědomých. A mnohdy vlastně, když ten rodič začne pracovat se svými strachy, tak vlastně najednou začne jinak vnímat, jinak komunikovat, jinak reagovat. A pak třeba zjistíte, že vůbec s tím dítětem není potřeba pracovat, protože vlastně ti rodiče tam najednou vytvořili prostředí, ve kterém tomu dítěti je najednou líp a ten problém tam není. Mm-hmm. A když pracujete vlastně s tím strachem, pojímáte to i tak, že to, ten strach je součástí nějakého toho dítěte v nás? Nebo jestli má to s tím nějakou souvislost vůbec? Podle mě to má velikou souvislost. Já vlastně, když mluvím o strachu, tak ho vnímám, jakože vlastně vzniká ze dvou zdrojů. Buď to jsme se ho naučili, a to se většinou bavíme o tom dětství a dospívání, anebo jsme ho dokonce zdědili. O tom to vlastně řeší vědní obor, který se jmenuje epigenetika, o tom, že vlastně my můžeme zdědit stres nebo strach našich předků. Takže pokud se budeme bavit o tom dětství, tak samozřejmě to je jeden ze zdrojů zásadních těch našich strachů. Mm-hmm. A jsme se bavili vlastně teďka o tom, jak to mají děti z nás. A jde nějak ten strach pozorovat nějakým způsobem, jakože jak se vyvíjí nebo jak nás funguje? Je to něco třeba, s čím taky pracujete? Jak myslíte pozorovat? No, a strach je takový hodně obecný slovo. Každý si pod tím představí něco jiného. Takže mě jde o to vlastně zjistit, co ten strach vlastně znamená pro každého člověka. Já to slovo strach používám v poměrně širokém významu. A vždycky, když s lidmi pracuju, tak ho vlastně rozpitvávám v úvozovkách, protože mnohdy si vůbec nejsme vědomí, že nás nějaké strachy ovlivňují. Takže já se třeba bavím s lidma o tom, že lidé vnímají třeba strachy, že nejsem dost něco. Nejsem dost chytrý, vtipný, schopný, vzdělaný, zkušený, agresivní nebo naopak vlídný. Jsou to potom strachy naopak, že jsem moc něco, jsem moc naivní, důvěřivý, já jsem moc, někdo má pocit, že je ho prostě všude moc, někdo má pocit, že je moc hluční, někdo naopak, že je moc tichý. Potom pracujeme se strachem, že? Strach, že něco nezvládnu, strach, že se něco pokazí, strach, že mě odmítnou, zkritizujou, že se zesměšním, anebo strach z něčeho. Strach z budoucnosti, ze samoty, z nemoci, z dluhů. Takže já si ty strachy většinou rozpadáme na víc takových podkategorií. Někdo mi teď nedávno říkal, že vlastně hodně může být strach o děti, o rodiče, o bezpečí. Takže já je vždycky rozpitvávám do takových různých kategorií, potom se s tím lidi mnohem snadněji ztotožní a dokážou si představit vlastně, co to je i na praktických situacích, jako já nevím, jsem v nějakém konfliktu třeba s partnerem a něco to se mnou dělá a když třeba potom ten konflikt už nějakým způsobem skončí a já o tom přemýšlím, tak vlastně si člověk může uvědomit, jo, já tam mám strach, že já nevím, že mi ten člověk zahýbá, nebo že mě opustí, nebo že pro něj nejsem dost dobrý, nebo cokoliv dalšího, co si člověk vlastně může vymyslet. A to už se dá pojmout potom. Mm, takže jde spíš o nějakou kategorizaci, pojmenování a tak dále. Tam se proto, já jsem se ptal na pozorování, ještě protože vlastně je jedna metoda meditace, kdy člověk prostě v tichosti sedí a pozoruje tyhle ty právě vnitřní jevy, ať už je to strach nebo cokoliv jiného. Tak mě jde právě o to, jestli vlastně pracujete i s tímhletím.
Já pracuji takovým jako relativně striktním v úvozovkách postupem, kdy se dostáváme v nějakém okamžiku k tomu, že si uvědomíme třeba ten strach, ale mnohdy to nemusí být ani strach. Někdy je to vztek, někdy je to frustrace. Ty emoce můžou být různé. Ale my si je jenom řekneme krátce a potom už pokračujeme dál do práce s tělem, do práce s dechem, protože v tom, co dělám, to vlastně není potřeba u toho jako dlouho zůstávat a moc si toho jenom všímat a uvědomovat si ho. Uvědomit si, ano, perfektní, a jdeme dál. Jo, jasně. Vy jste teďka zmínila vlastně to tělo. Jak je důležité vlastně to tělo pro ten pocit vlastního štěstí? Nebo můžeme to vzít i vlastně do spolupráce s tím strachem? Nebo ten strach můžeme klidně opustit? Je to, je to na vás. Jak je tam důležité to tělo? Nesmírně. To je prostě naprosto zásadní. Ta představa, že tělo je zhluk nějakých hloupých buněk, které slouží k tomu, aby nosili mozek po světě, to už je dávno pase. Že? To už věda se tím zabývá, že to tak prostě je, že v těle, tělesné tkáně vlastně nám drží vzpomínky, drží emocionální náboje těch vzpomínek a vlastně v těle jsou i další centra inteligence, nejenom v mozku. A takže samozřejmě to tělo a ta práce s ním je naprosto zásadní pro to. Ať už člověk pracuje se strachy, nebo ať už usiluje o štěstí, tak si myslím, že bez toho to vlastně nejde. A jakým způsobem se vlastně dá na tom těle pracovat? To je možná špatně položená otázka, ale... Já vlastně jsem se naučila to, že když je člověk v situaci, která je mu nepříjemná, a vnímá třeba jakýkoliv strach, frustraci, něco, tak je dobrý všimnout si toho těla, protože my vždycky, když ta naše emoce je dost silná, tak jsme v podstatě ve 100% případů schopní si ji všimnout fyzicky. A je to, zase se to projevuje nějakým nepříjemným fyzickým pocitem. Tak jako ta emoce je nám nepříjemná, tak ten fyzický pocit je nám nepříjemný většinou. A často tomu říkáme bolest. Já s kategorií bolesti vlastně při práci s tělem nepracuju, protože se domnívám, že bolest je spíš emoce, je to nějaký koncept, je to něco, čeho se chceme zbavit. A jakmile se chcete něčeho zbavit, tak si k tomu vytváříte pouto a ono to s vámi zůstává. Takže já se hodně snažím a vedu k tomu i lidi, aby zůstávali v neutrálním postoji vůči tomu tělu. A právě proto používáme fyzické pocity, to znamená, všímáme si tlaku, tíhy, svírání, pálení, bodání. A když si k tomu zachováme ten neutrální postoj, to znamená, neříkáme, hrozně mě svírá hrudník, ale ano, svírá mě hrudník a ta intenzita je, já nevím, odnáška, ale 8 z 10, tak to je takové jako relativně neutrální pozorování, které nám umožňuje pracovat s tím tělem tak, aby my jsme se dostali k těm skutečným příčinám těch strachů, které jsou někde z toho dětství, které ten emocionální náboj těch vzpomínek sedí někde v těch tělesných tkáních, projevuje se to tím nepříjemným pocitem. A když začneme pracovat s těmi vlastně vzpomínkami v tom těle, tak jsme schopni je uvolnit a oni nás postupně přestanou vlastně ovlivňovat a my se přestaneme dostávat do těch negativních emocí, takže ten strach postupně nás přestává ovládat v těch situacích. A jde na to jít třeba i obráceně, aniž bych si uvědomil, kde ten strach je, nebo jak je s tím uvolňováním svého těla, takže uvolňovat svoje těla a skrz to se dostat vlastně k nějakému sebeléčení. Určitě těch cest je veliká spousta. Myslím si, že každá, která pracuje s tím tělem a s jeho uvolněním, má svou hodnotu nepopiratelnou. Mně se na tom, co já dělám, líbí to, že je tam prostě přímá vazba, že se skutečně můžete naučit jednotlivé kroky přímo v konkrétních situacích, které vám nevyhovují, tak víte, že můžete udělat boh. A zaprvé se vám uleví krátkodobě, okamžitě, a za druhé to má dlouhodobý efekt. Takže se do těch nepříjemných situací nebudete dostávat, nebudou tak intenzivní, nebudou tak časté, protože vás přestanou ovládat zevnitř nějaké ty vlastně pocity, ty emoce. Protože my si většinou totiž myslíme, že
když se cítíme nepříjemně, že je to reakce na něco, co se zrovna děje kolem nás. A že to něco, co se děje, je tím důvodem, proč my se cítíme nepříjemně. Ale ono to tak vlastně nemusí být. Ono se něco děje a to něco jenom aktivuje právě nějakou tu vzpomínku, která v nás žije a proto my se cítíme nepříjemně. Takže nemá smysl řešit to všechno okolo, ale je potřeba řešit to, co to okolo aktivuje v nás. A když to vyčistíme v uvozovkách, tak už to vlastně ty situace nebudou nic aktivovat, tudíž v nás se nebude nic probouzet a bude mnohem svobodnější a nebudeme muset reagovat emocionálně. Takže je to nějaká forma cvičení, anebo je to nějaká forma trvalého řešení skrz jakési pochopení? Jak by se to dalo uchopit? Je to forma cvičení, myslíte, jako fyzického? Ne, jako cvičení, můžeme říct, posilování mysli. Nemusí to být fyzické, může to být i fyzické. Je to forma, jako dá se říct, cvičení, nebo je to takový jako postup, návod. Třeba když chcete uvařit puding, tak víte, že vezmete hrnec, koupíte si pytlíček pudinku, rozmícháte v půl litru vody, vaříte. Tak tady uděláte, teď se jako cítíte mizerně, vlastně se chcete cítit líp a tak víte, že vezmete tu myšlenku, tu emoci, kterou zažíváte, vezmete ten fyzický pocit, nějak si ho popíšete, potom do něj dobře zakomponujete dech, abyste s ním začali komunikovat a potom už jako mícháte a uděláte ten puding, to znamená vytvoříte prostředí, ve kterém vlastně ta skutečná příčina toho vašeho nepříjemná se uvolní. Myslím jsem to spíš tak, jestli to je jako ten nástroj, který použiju a který to vyřeší za mě, nebo jestli to je nějaký způsob myšlení, chování, který se naučím a tím, že ho budu opakovat, tak se jakoby dostanu do nějakého stavu, kam bych se chtěl dostat. Je to jednorázové řešení nebo prostě spíš jakoby naučit se způsobu vlastního fungování? Nebo naučit se jiné reakce na konkrétní situaci? Já neučím jiné reakce na konkrétní situace, já učím způsob, jak s nimi pracovat a to buď to v té dané situaci, ve které jste, anebo když si na ní vzpomenete potom zpětně, anebo když o ní přemýšlíte dopředu, to je celkem jedno. A je to jako, ano, nástroj, který to vyřeší za vás. Nevyřeší, vy ho musíte pořád používat, ale není to o tom, že se učíte, jak jinak reagovat. Ten nástroj vám umožní reagovat jinak z toho principu, jak je nadizajnovaný. Je to v podstatě přeučíte svůj nervový systém na něco jiného, tak jako když lyžujete. Tak když já jsem třeba byla malá, tak se učilo lyžovat na rovných lyžích, ten lyžařský styl byl úplně jiný než na carvingových lyžích. Takže já, když jsem se chtěla naučit lyžovat jinak, tak jsem se musela přeučit ten dosavadní styl toho lyžování, prostě abych využila vlastně toho, co mi ty carvingy umožňují. A přesně tohle děláme vlastně tím postupem, my přeučujeme náš nervový systém, aby nemusel reagovat na situace tak, jak doteď reagoval. Prostě ho postupně přeučíte a dává vám to vlastně obrovskou svobodu, protože zatímco doteď jste byl takhle, protože nastala situace nějak a vy vnímáte nějak, komunikujete v ní nějak, reagujete na ní nějak, tak najednou se vám prostě otevřou klapky a vy můžete vlastně být v těch situacích mnohem svobodnější. Má v tom nějaký význam dýchání? Že jsme se bavíme teďka hodně o tom fyzickém těle. Má. A ten dech, tak jak já ho používám, vlastně slouží skutečně jako vlastně komunikační nástroj mezi námi a naším tělem, protože my, když s tím tělem chceme spolupracovat, tak vždycky, když chcete s někým spolupracovat, tak s ním musíte nějak komunikovat. Že jo? Bez toho to nejde. Bez toho to žádná spolupráce nefunguje. A vlastně ten dech, když já tomu říkám dýchat do něčeho, to znamená dýcháte do těch fyzických pocitů, vnímáte fyzické pocity a dech najednou, tak on fakt jako slouží jako komunikační nástroj a my se nesnažíme tím dechem se uklidnit, my se nesnažíme uvolnit, zbavit se nějakého nepříjemného pocitu. Ne, úplně stejně jako s dítětem, když
prostě s ním komunikujete jenom proto, že je, protože s ním chcete komunikovat, protože spolu žijete, tak když stejně přistupujete k tomu dýchání a používáte ho i ve vazbě na ty fyzické pocity, tak tím vlastně vytváříte takové bezpečné, přátelské prostředí, ve kterém to tělo vlastně může začít uvolňovat nějaké ty staré strachy a staré stresy. Mm-hmm. A je to nějaký konkrétní druh dechu? Protože vím, že třeba Wim Hof má určitý způsob dechu, při meditaci se používají různé druhy dechu pro různé účely. Existuje řada různých metod. Já používám úplně normální. Nic zvláštního s ním neděláme. A potom, když třeba pracuju s lidmi jednotlivě, tak se dostáváme do situací, kdy používáme brčkový dech, takový jako extrémně pomalý nádech a extrémně pomalý výdech skrz ústa, fakt, aby to bylo jako, když to někdo vydrží, tak půl minuty nádech, půl minuty výdech, to je úžasné, ale většinou lidi dají tak jako 5 sekund a maximálně už mají pocit, že to je jako super pomalý nádech a výdech, ale jinak nic zvláštního nepoužívám. Jeden způsob myšlení o štěstí zahrnuje pozitivní myšlení. Zajímá mě, jaký na to máte názor. Já mám na pozitivní myšlení názor ne úplně jednoznačný. Já si myslím, že je samozřejmě skvělé soustředit se na to, co je pozitivní v životě, ale když je toho moc a když tím člověk, když to používá jako zástěrku, když to používá jako odvrácení pozornosti od něčeho, čeho se bojí, čemu se nechce věnovat, co ho stresuje, tak si myslím, že je to špatně. Že je to jako, když aplikujete nové a nové nátěry barvy na plíseň ve stěně. A to prostě nefunguje. Je potřeba vyřešit technicky, proč vám roste plíseň a potom nanést krásnou novou vrstvu malby. Ale ne pořád prostě přemalovávat na růžovo s tím, že tam vevnitř ta plíseň je. To máme jeden jako pojem, pozitivní myšlení a pozitivní psychologie. Zabýváte se i pozitivní psychologií? Já nedělám psychologii a to nechávám expertům. Jasně, dobře. A jedna věc mě zajímá, slyšel jsem to v jednom rozhovoru, který jste poskytla, a to je přítomný okamžik, život v přítomném okamžiku. Jak k tomu přistupujete? Pro mě přítomný okamžik má zase několik různých rovin. Samozřejmě v těch běžných situacích je to skutečně jenom o tom, že člověk vlastně nemyslí na spoustu jiných věcí, co by měl zařídit, udělat, blablabla. Ale když jde třeba venku po ulici, tak skutečně vnímá, jak voní vzduch, co slyší, jakou vnímá teplotu, jaké je to došlapovat na ten chodník, nebo jak mu je v tom oblečení, že skutečně vnímá všemi smysly to, co se děje. A v situaci, kdy člověku není dobře, tak tam mnohdy právě utíkáme z toho přítomného okamžiku, protože nám v něm není dobře. A tam si myslím, že to kouzlo je v tom skutečně zůstat s tím tělem. To znamená nebýt s myšlenkami, nebýt s emocemi, ale vlastně všímat si jenom toho těla právě tím neutrálním, nehodnotícím způsobem. A to, když vnímáte to tělo, tak případně dech samozřejmě, a tak tím přerušíte už ten nekonečný kolotoč těch myšlenek, který vás většinou stahává, nebo mnohdy v těch nepříjemných situacích níž. A má to prostě obrovský pozitivní vliv vlastně. Takže to můžeme pojmout jako jedna z metod, jak se dostat k nějakému štěstí, třeba i dlouhodobějšímu, ke kterému nám vlastně pomáhá to zbavení se strachu. Respektive, že vlastně ty strachy nám brání používat tuhletu metodu. Chápu to tak správně? Kterou metodu myslím? Toho jakoby vnímání toho přítomného okamžiku. Že... Určitě, protože strach je v hlavě. Že jo? To strach není... To, co je strach, je v hlavě. On se samozřejmě, my ho můžeme si dohledat i v tom těle těmi fyzickými pocity, ale když už uděláme to, že z té hlavy vykročíme tou pozorností do toho těla a nehodnotíme to, fakt to jenom pozorujeme, tak to si myslím, že je ten přítomný okamžik a to nám přináší to štěstí. Je se to prostě jenom snadno naučit, jako být tady a teď pořád?
Možná, že někomu to jde snadno se naučit. Já si myslím, že jsem udělala velký kus práce na sobě a myslím si, že mi to jde čím dál tím líp, ale rozhodně tam nejsem prostě. Vůbec. Jakým způsobem na tom pracujete? Já dělám asi 7 let, se věnuju transcendentální meditaci, kterou miluju a ta určitě pomáhá. A taky ta moje editace, kterou prostě vlastně aplikuju, kdykoliv se cítím já nepříjemně. Vždycky říkám, že jsem svůj nejvěrnější klient. A tak ta mě nesmírně posunuje jako předu. To fakt člověk už vidí, když se dostává, že se vlastně čím dál tím méně dostává do stresujících situací, čím dál tím méně vykolejený a víc je schopný si prostě užívat toho přítomného okamžiku bez toho, že by ho hodnotil. A je mu v tom dobře. To je právě taky, jsem od vás čel zajímavý termín, já jsem si to tady napsal, radost v obyčejnosti, to se mi hrozně líbilo, je to prostě to užívat si právě tu chvíli, o čem mluvíte. No jo, je to krásný, a možná to mnohdy neumíme, ale třeba já, když se tady jako podívám kolem sebe, tak to je prostě taková paráda, já si tady sedím s váma na gauči, povídám si s kultivovaným příjemným člověkem, tady mám čistou vodu ve sklenici, to jsou takové jako maličkosti, ale nám vlastně mnohdy to, co nám běhá tou hlavou, vůbec neumožní, abychom si takovýhle věcí užívali. Mm-hmm. My se už blížíme ke konci našeho rozhovoru. Mě napadá, jestli byste třeba chtěla se podělit o něco, co vás na té vaší cestě inspirovalo, nějakou literaturu, film, cokoliv, co vás napadne, něco, co by bylo dobré si přečíst, nastudovat, co by někomu mohlo pomoci. No teď jste mě úplně dostal, protože já vlastně jako nemám nic úplně zásadního. Já všechny ty věci, které jsou pro mě zásadní, tak vlastně nejsou z literatury, protože je to ta transcendentální meditace, o které se nečte, která se učí, tu vás naučí učitel. A ta moje editace, o té se taky nikde nečte, to vás taky naučí někdo. A přemýšlím, jestli je nějaká kniha, kterou bych doporučila. Jako mně se určitě líbila kniha Molekuly emocí, která vlastně vysvětluje částečně laické veřejnosti začátky nějaké biochemie a vlastně nějak, a umožní vám pochopit skutečně tu mechaniku třeba emocí, tak jak nastávají v těle a proč, když se začne používat to tělo, proč to tolik pomáhá zvládání emocí nebo porozuměním, tak tam mě docela zaujala. A potom nenásilná komunikace, ale to úplně nevím, ale ke štěstí to taky patří. Komunikovat je prostě zásadní. A myslím si, že je to velmi krásné, vlastně velmi krásný nástroj, jak komunikovat i s dětmi, s dospělými, i vlastně sám se sebou. Mm-hmm. Dobře, teďka už úplně poslední otázka. A můžete cokoliv vzkázat těm, kdo se na nás teďka dívají, a co by mohlo pomoci ke štěstí zkrátka? Co teďka vzkážete? Vzkázala bych to, abyste se nepachtili jenom za štěstím, ale abyste si vlastně dovolili být natolik odvážní a podívali se i na ty temnější stránky, protože s těmi, když člověk pořeší a odpracuje, tak to štěstí přijde samo a rychleji a ve větším rozsahu, než když ho budete chtít vybudovat. Tak jo, já vám moc děkuji. To byla Edita Arabasová pro web happyends.com. Děkuju.